Takže u mikrofonu tenisového světa máme Gabrielu Pantučkovou, která si v prvním kole turnaje v Olomouci podala spolku Ferchovou ve dvou setech. Jaký to byl zápas, jak jste jej viděla? Cítila jsem se dobře, na tento turnaj jsem se hodně těšila, mám ráda domácí atmosféru, když se na ně můžou podívat rodina, protože tak často to mě nevidí, na turnajích jezdím furt po celé Evropě. Takže jsem ráda, hrála jsem dobře, rozhodli hodně koncovky, protože v koncovkách hodně se bojovalo o každý game, no, takže v koncovkách gameu jsem vždycky zahrála dobře, buď to jsem to vydržela, nebo jsem zahrála nějaký dobrý úder, takže koncovky rozhodly, dobrý zápas. To jste vedla 5-3, to vypadalo, že už to bude hladce a nakonec to bylo docela pořádné drama. Já tam ke konci jsem trošku znervozněla 5-3. Měla jsem 5-4, myslím 40-15, tam trošku, no, jsem to nezvládla, ale potom jsem začala se udržet klidnou hlavu a dotáhla jsem to tiebreaku. V začátku druhého setu tam byla soupeřka nějaké breakboardy, ty jste ustála a potom jste jí breakla vlastně sama, jak moc to bylo důležité tady ustát vlastně na začátku ty breakboardy soupeřky? No určitě, snažila jsem se v druhém setu hlavně ze začátku ty gamy získat, abych tam se bojovalo a ty důležité gamy jsem vyhrála a potom jakoby ona potom v koncovce už trošku polevila, poslední dva gamy už to asi nezvládla v hlavě, ale ty gamy ze začátku byly hodně důležitý, no, jsem dala. Tady loni skončila vlastně ve druhém kole, tak jaké máte ambice letos? No, uvidíme, jedu zápas od zápasu, takže budu makat, no, každý zápas. Jste už na pavouka, že vlastně můžete narazit na Petru Cetkovskou, jestli teda postoupí? Ano, tak všimla jsem si toho, určitě byl by to super zápas, těším se na to, Petra je dobrá, hrála tady dvakrát v finále, takže určitě moc bych se těšila na ten zápas. Tady vlastně ještě svoji sestru Magdu, vy v deblu nehrajete, proč jste se rozhodli jenom pro single? Tak protože to dojíždíme vždycky domů a bylo by to náročné, no ještě tady vždycky by celý den a potom na ten single, tak jsme zvolili na singla, no, hodně.